Jo, prostě. Potřebuje psychologa. Já si myslím, že jsou lepší. Já si myslím, že jsou lepší. A v čem si myslíte, že to tak bude? Líp mluvím, takže možná budu lepší jazykem. Servus, zdraví tě, Pips. Právě teďka jsme s Karlem asi 14 let, plus minus přátelé. Poslední dobou to mezi náma nebylo tak jako dřív, takže jsme se rozhodli, že uděláme jedno mluvený video. Opravdě venku jenom kurva zima, takže nechci dělat žádný pranky. Přesně tak. Jaký bude to mluvený video? Je tady nikdy jsem Bráško, takže... Nikdy jsem tak trošku real to. Tak trošku vážíš, jdem na to. Nikdy jsi mě nesklamal. Jsi jedno velký zklamání. Tak kdy. Každý den, třikrát denně, pravidelně, ve 12, ve 3, v 6. Co to vstanu? Tak mě nastarejš, vole. Okay. Pasím, jakož to mladší. Jeď první. Nikdy jsem neměl holku... Nikdy jsem neměl holku na jednu noc. A jo, možná i několik. Ty tak, počkej, kolik? Ty tak spočítej. Ty taky? Jasně, vole. Ale, to jsi nevěděl. Už jsem ona se dívala na naše videa. Hele, jo, stalo se to tak. Však ty to víš, ty... To je z toho minulého videa, jak jsem říkal, že pro mě nedojel, tak to je ona. Ty ona? Jo. U mě párkrát jsem se zahal někam jinam, no. Jihlava, Praha, ne, mlčím. OK, okay, to jsem já. Nikdy jsem nikomu nedal špatný číslo. Ty jo? Jo, jo. Já ne. Na diskotéce. A já jsem potom měl to jí číslo, na který jsme chtěli volat. A já jsem měl u ženy jako kurva z Milenka. Jo, to si pamatuju. Tasíš. Strašně awkward, kámo. Nikdy jsem na toho druhého nežárdal. Ano. Fakt, tak mluv kdy. Hele, ty vole, tak máš lepší rodinu, jak já, víš co? Jo, tady v tom, tady v tom směru. Čekal jsem něco, jako že jsem hezčí, nebo tak. Ne, to zase ne. Tak to tak si nemyslí. Už je. Víš co, mamka se tobe stará, tak a to zase mě nemám, takže. Jasně, no, jakože mám mega opor. Hej, ty vole, jsi měl vždycky štěstí na holky, kámo. Co kecáš? No to si píš, ty pičo. A v čem? Hej, kámo, jako děláš vole. Děláš si prdel? Měls. Já jsem vždycky jako bečka, vždycky jsem si to sebe říkal, že možná no, proto, ale... Ale piču, kámo, takhle to vůbec nebylo nikdy. Teď tam já. Nikdy jsem nic neukradl. Neukradl? Asi v obchodě, nebo prostě celkově, víš co. Já jsem ukradl. Hej, já taky. Kámo, a to ti musí přijít. Ještě když jsem se bavil s takovou špatnou bandou, tak jsem ukradl 3 fedorky, naspal jsem se do rozkroku. A pak jsem s tím vyšel a venku, jo, ukradl jsem fedorky za 60 korun. A úplně jsem toho vyhlepil, úplně jsem se jedl, víš co, před tím Teskem. Úplně nejvíc jakože úspěch, že jsi na to v podstatě, jo, vole. To byl adrenalin. Hej, já jsem ukradl jednou kartičku Pokémonu. Ej, víš co, týpek, on se strašně vychloubal, ty piče, čum to já jí mám, vole, dívej se na to. A teď já jsem říkal, no, nemáš. Jsem mu ukradl, potom se jim polámal, ne, víš co, aby to vypadalo, že nebyla ta jeho. A teď on, ty vole, jak to žijí, máš v albu. A říkám, hele, já nevím, já už to mám dlouho. Takže vole, tak jsem nějak okrad. OK, to si. Nikdy jsem nepřemýšlel, jaký má sex ten druhý. Já jsem přemýšlel. Kámo, to musí být strašně komický. To jsem chtěl říct já, to no. Už budu komický. Ej, ne. To teda jo, kámo. Normálně jednou dáme nějaký test, nebo nemusí to být jako test jako vyloženě jako tělesnej, ale že bychom došli prostě nějaký psycholožce, která by to vypočítala, kdo je lepší. Abych to chtěl vidět prostě. Takový to jako manželská poradna, sednem si, jo, prostě. Přesřebuje psychologa. Já si myslím, že jsou lepší. A v čem si myslíte, že to tak bude? Líp mluvím, takže možná budu lepší jazykem. Tahám já, ne? To jsi, sorry. Nikdy se mi nelíbila holka toho druhýho. Buď máš, víš co, když jsme řekli obojí, tak prostě jsem řekl ne, protože ty jsi měl vždycky třeba jako hodnou holku nebo tak, ale ne můj typ. Chápu. Nikdy jsem nepředstíral, že jsem doma, abych se s tebou nemusel vidět. A tak se ukážu, Marko. Shit, cože, nekecej. Ne, fakt přísám, kámo. A já vím, že ty to furt hraješ, kámo. Furt to hraješ, kámo. Já zvoním a ty, doma.
Postavit nebo sereš nebo ve vaně. Počkej, počkej, když seru, tak tě neotevřu, to je jasný. Vole. No, však, ale v život, i když zazvoníš, tak vždycky jdu otevřít, to jo. Ale když mi třeba někde napíšeš a prostě fakt jsi nasranej nebo prostě jsi divnej, tak říkám ne, já se s ním dneska nechci vidět. To jo, jenom prostě si tě nechce. No, ok, další otázka. Nikdy jsem se na tebe nedíval přitom, když jsi převlíkal. To se asi zhodneme, ale to jsme se asi koupili. Tak jsem svalnatý, kurva, jsi vždycky chtěl namotivovat. A já jsem zlubený, taky jsem tě chtěl namotivovat. Ok, no, dobrý. No, ok, to asi. Dobře, to asi. Dobře, tak to zakončím. Nikdy jsem tě nelhal. Lhal jsem, tak. Kurva. A většinou to jsou takový blbosti spíš. No, jakože spíš vole jako píčoviny, no. Vlastně třeba místo jsem měl, vole, s tou jsem měl to a to, znáš to, a pak ty řekneš, však ty jsi říkal, že jsi měl, a řeknu, ne, měl nakonec, víš co, ty je zase lžiš. Hej, kámo, ty vole, to taky dřív, jakože, že jsem měl tolik a tolik holek, to musím říct, ale to jsme si potom vyříkali aj, ale, ty vole, v čem tak lžu? Jsou to takový spíš ty maličký jako lži, že maličkosti, třeba... jako že když dojdu a jsi tam se svojí přítelkyní, vole, a tam... A co jste dělali? Nic. To taky, ale hlavně spíš dojdu tam a říkám, co tady děláš? A ona, však co, že tady mám být? A ty řekne, jo, já jsem ti to říkal, přitom jsi mi to neřekl. Ale víš, protože nechci udělat debila z ní, vole. Radši udělám debila z tebe, protože tě znám, vole, 14 let, pičo. A já tam potom dojdu opět, stejně. Nikdy jsem nepodvedl holku. Já vím, že ten, já jo. Ale tak víš co, když mě hodně podváděli, tak proč ne? Jasně jo. Deep. Ale i ty, co si toto nezasloužili, tak jsem jim to dělal. Přiznávám se. Káráš se? Nechceš tady mít takovou tu budku, jak kdyby jsme byli v tom kostele a teď jenom. Musím se vysvětit ze svých hřích. Vysvětit? No to nevím, co to je za... Vyspovídat. Vyspovídat. Ty bys tam asi nešel. Ne, ne no, do kostela bych nešel. To jsi říkala. Tebe podvedla. Mar. A vlastně, ale tady pokud jsem k tvojí holku dělal. No. Mě podvedlo. Jedna, Monstrum, ne holka. Asi tři holky, takže. Už jsem zvyklý, no. Jo, už. Zvyklý na to. Nikdy jsem ti nechtěl fyzicky ublížit. Every fucking day. Probudím se a chci ti ublížit. Ne. Já pečuji, vždycky když dojdu a ty jsi asi něco neudělal, co jsi dělal. Co jsi dělal? Nebo začne hádat, tak já už bude. A já říkám, no, co nemůžu, on mě rozbije, to největší. To je to, co povídá úplně, kámo, že ten den, co jsme měli natáčet, tak ty řekneš, a mě se nechtělo, a pak, abys neřekl, tak zda na majster, učím se stříhat novým programu. Kámo, to má pravda. Otevřel, hey, tak hodinu, vole, ale... Ne, ani piču, kámo, já jsem ho neotevřel ani. Fakt? Co to prv stáhl? Ne, vole, dám si kec, až bez tak, ne, kámo, fakt ne, fakt přísám. Já jsem, vole... Nikdy jsem nemyslel na to, že budu natáčet bez tebe. Jako bez toho druhého. Tak. Jdem dom. Jdem dom. Kde? Spíš tak jako, dejme tomu tak třeba půl roku dozadu, everyday. Jo. No tak víš co, ty vole, mě spíš jde o to, že já všude kam chodím, tak všichni do mě spoují. Ty seš tam víc vidět, to taky pičoviny, víš co, a nenávidím to, vole, a potom, vole. Hej, jakože víš co, já víš sám, že prostě jsem dost introvertní a že se nechci nějak moc prezentovat tolik, i když jsem youtuber, tak prostě nechci se tolik prezentovat na těch videích, pokud to není nutný. A že radši budu štelovat kameru a budu se starat víc o tu kvalitu, než abych prostě se tolik ukazoval. A hlavně, víš co, na tebe už jsou lidi zvyklejší víc, protože jsi takový provokativní obličej. To není vůbec pravda, vole, to zase víš co. Já se třeba myslím, že lidi mají radši tebe než mě, protože radši, ty ale jsi víc sympatičtější. Děkuju, ale to si vážím. Ne, fakt, jako, když se zeptáš, víc třeba kohokoliv třeba do mě nezná, jestli mě má rád, nebo co se o mě myslí, tak řekne, že jsem prostě čurák jenom skrze zlat, víš co. Protože všichni myslím, že jsem čurák, jako zmrt, jako. Ale myslím, že to i tak, vole, mě neznají. Víš, co tím myslím, že jakože prostě
že jsi víc výrazný jako v ksichtě, prostě, že i když jsi provokativní, tak prostě ten provokativní ksicht se lidi zapamatují víc, než to vlastně patáka. Jo, asi jo, tak vole víš, co má velký výrazný oči a tak třeba, a vole, to furt nemění na tom, že ty jsi víc lidem sympatičnější a člověk... Pokračujem. Pokračujem. No to už je postružba, poslední otázka. Byla? Jo. Jsme u konce. No, končíme. Shledanou. Za ten naskok si přeju minimálně 10 000 lajků, zvládneme to společně, já si myslím, že jo. Takže pokud se ti tohle video líbilo, tak doufám, že zanecháš like, dole nějaký komentář, ohledně co se ti líbilo a co se ti nelíbilo. Kdyby jsi chtěl nějaký další mluvený video, jak děláme tady tohle, tak to napiš taky do komentářů. A určitě to sdílej jako klasicky, vždycky sdílejte to, odebírejte náš kanál, protože do konce roku chceme 200 000 odběratelů. Nechceme to jenom tak, samozřejmě budeme točit a budeme točit víc a víc videí, víc kreativních a i tady těch mluvených. Takže mějte se zatím. Servus.